Čau čau, já tě vítám další dílu ze hry Tom Goldrun. Dneska si dáme tady tenhle dům na max. Jednu si to upgradenem. Dáme si jednu hru a pak to upgradenem na max. Dávám rovnou play. Jsme hodně sbírat ty goldy, ty penízky. Jako mám jich 2000, což jako neříkám, že to je hodně, ale pro upgrady pro zatím to bude stačit. Ale musíme sbírat i dál. Ty hvězdy, za to si koupíme nějaký skin. Trezor, to budu mít druhý, ne? Myslím. Třetí už, budu mít max. Myslím, že v tomto bude kanál. Této hře. Kanál úplně miluju. Jo, tak tyhle změny ty miluju. Mám rád, když tady tohle. Jsem si tohle penízky. Ta kotva by se nevyplatila. Nebo jako jo, ale pokud chci sbírat, ale pořád tu mám dost peněz, no. Já mám rád, když mi to vystřelí tím prakem, to je úplně nejlepší. Se bouchnu. I to. Fuj. To byl vafous. Zkusím si tady. To nejsou vlaky. Takové. Nevím, jak bych to řekl. Že jsem pořád bouchnu. Tak. Že máme 23 těch patriků. Já tomu říkám jako hvězdy, ale Patrik jako ten si z paní Boba. To je co strašně připomíná. Jenom děkuji za vaši podporu u videí, protože jako jsem jako takový začátečník na YouTube a pro mě je tohle, pro ostatní YouTuber to je nic, ale pro mě to je dost, jo. Jsme 10 odběratelů překonat hranici. Jo, aby to bylo fair, jednou se odebírám a i já na notebooku, protože já mám ještě jeden účet na Google, tak jako odebírám se i já sám sebe, ale co, tak nevadí. Jednou odběr nikoho nezabije, že jo. Když jsem to já sám sebe. Doufám, já už tak chci, aby to byl ten kanál Helma. Tak to si neberem. Už máme 41 těch hvězd, to už je dost, to už je hodně dost. A poslední trezor. Tak. Ten, prout, nebo jak tomu říkáte. Jo, mně se to líbí, jako ten hodně. Máme další. Zkusíme, jo, vyšlo to. Tak, máme tady už, v této hře už skoro 1500 coinů. Při penízku. Jsme tady zpátky u praku. Jak ta láva vypadá dobře. Mně se tohle hodně líbí. Zkusíme dát, jako vím, že to nedáme, ale 100 tady těch patricí, no. Ne, ani to nedořeknu, dívám se pleče, najednou jsem chcípnu. No, nevadí, no. Ale 46, to je, nebo 56, to je dobrý. No. 2 boxy, už jsem na max, už mi to tu píše max. Co nám tu tubika collect? 300 toho, no však já to chci. Upgradím se to teda. Dostaneme se na další level. Desítka.
Jsme tady u dalšího domku. Tak jdeme s Angelou. Tak. Jako mi se tady tahle mapa taky dost líbí. I když ta lava je asi lepší. Mapa. Tak se to zrychlíme. To zrychlíme. Dvojnásobíme. Máme bombu. To je skvělý, nebo dynamit. Dynamit od dynamajka. Máme mapu první. To je skvělý. A šestou patry. Šestého Patrika. Hvězdici. Sedm. Přesuneme se do části. Moře. Takže v tomhle se nedá vyskočit. Tak, jsme teda zpátky nebo Ofos, ale ty dvě hvězdice. Helmum, to neberem, samozřejmě. To mi tady nezemřem, doufejme. Obejdem se i bez helmy. Tak. Teďka budeme v této hře, tady hlavně Patrika. Mapa. Bírat hlavně Patrika. Uj. Sto. Kam. Doufám, že se to zapamatuju. Hlavně Patrika. Tak, to je tak divné, hlavně Patrika. Patrik hvězdice. Co to bylo? Tak jdeme zpátky do moře. Zpátky k Patrikovi, do jeho domova. Do zátiší Bikin. Mapa, třetí mapa. Co to dostanem? No, fajfka, 300. 300 goldů, ale už máme 1000, no to je skvělý. Jedině dobře. To je Patrika vezmeme. Další Patrik. Další Patrik, už máme 40. To je, neberem goldy, berem Patriky. Patrik, to je tak divné, Patrik. No nevadí. Jako, já si na to vzpomenu, jak to hrát, já už jsem to hrál dobře. Doufejme tedy, já si vzpomenu. Jako mě ta hra hodně bavila, no. Taky baví. Patrik! Patrik. Teď jsem fakt omlem. Budeme mít high score hry, like. Budeme mít, doufejme, rekord v tomto. Jako ten rekord je malý, já vím. Když jsem měl jeden celkem velký, to za jednu hru jsem tam měl 3 kanály a 4 auta, nebo že bylo fakt rychle, to je fakt jako. Střílela to prakem, Patrika máme. Už jsem myslel, no, myslel jsem. No, že už to tu přeskočit ty reklamy. Tak. Ježišmarie. Vyměním si tady postavičku. Jo, vlastně to ještě nemáme. Hej. Talking Angela. Mám jich 8. Takže si vylepšíme baráček. Znovu si ho vylepšíme. Už mi docházejí goldy, no. Doufujeme, že to na max bude. Doufujeme, že to na max bude stačit.
Asi to nebude stačit, ale asi ne, no. Tak nebude. Ale bude nám chybět jeden, takže... Ne, my už to máme. Aha. Tak vylepšíme si ještě tady. Aha, lehátko, tam postavíme. Dáme... Jako nech bych chtěl to utrácet celé, ale... To nemůžu mít žádný goldy. Zkusíme to taky na max. Jako vím, že ty diamanty nedáme, protože jich mám jenom 8, ale... jako nechce se mi za to utrácet ty bomby. Ale dáme to. Tak máme 5 goldů, což je dost hodně málo. 21. Poslední vylepšení lodě. 22. Zase reklama. Reklama jako fakt miluji. Bych pravdu přiznal. Reklamu si mě někde spouští, takže já bych to pro dnešek ukončila. Doufám, že tohle video líbilo, dej tam like, dej mi odběr a já se u tebe budu těšit do dalšího videa. Tak čau.